Hlavně kdyby přišla potopa světa, tak abych viděl, jestli se mám utopit, nebo si hnat nějaký člon. Dáte mail, já vám to ještě pošlem na mail. Jsem za půl stá, jako jo. Takže když sadíte u Budapešti, bude chtít 500 € po mně, jo. Budeš takovou služební dovolenou, víš, já jsem celý léto makal a nebyl jsem nikde, tak jsem si využil služební cestu do Komárna, víš, ubytoval jsem si v Patnincách a teďka jsem se díval, co to tady jsou za atrakce a objevil jsem tady tohle. Tam chceš skočit, nechaj mě tady samotný, jo. Co to stojí taková loď? A to zlatý 40 000 €. To je v podstatě... Ta loď nie je drahá, nebudržná, náklady má. 300 litrovú nádrž a prejde s ňou možno 150 km. Aha. Je 400 €. Tak budeš potom nejde mít tu tiskárnu na peníze, že jo? Potom tie údržby, parkovné platiť niekde v prístavu, musíme vydělat vlastnú garanťačku Andrásu, A to se normálně potom dá dojet až po Kožina na téhleté lodi. Fakt? Na to celú sezónu stojí dole v Chorvátsku na Zadare. Chodíme každý rok z Bratislavy do Štúrova, tam je jarmok, to je druhý najväčší jarmok na Slovensku. A tradične čím sneží, čím prší, stále ideme. Takáto posádka. Jo. Ale normálně jako, když doješ, tak jdeš do Černého moře, ne? Áno, do Černého moře. Potom odpad zvedí ďalej. Jadranské alebo to. Furt všechno dojede jako, jo? Na tu nádrž, tankuješ. My to dojde z Bratislavy do Štúrova, to mám ten nádrž pryč? ale aby vydržal 300 litrov. Teraz prišiel do Šarnorína 20 km od Bratislavy, to 230 litrov benzín. Ty vole. Proč to není na diesel? To by byl lepší. No ale potom nie sú tak výkonné. A ale není. Dá?
zaplaveme, ne? Byla dobrá prdel. To je... To se stáží 10 metrů. Nějaká bunda. Tvoje? No je tej chalano. Si čo ho stratili po ceste ešte. Aha. Akurát hľadáme, viete čo se postrácam. Bych chtěl nějakou tyčku nebo něco. A nemáš nic, čím bys to chytilo pro vás? Že... Jsem viděl v jednom filmu, jak borec chtěl zlikvidovat loď, tak mu hodil bundu do šroubu. Áno, to sa nám teraz stalo. Aha. Kde je? Tady, jo. Fakt nemáš čím bys ju nabral? Tak za to by se nemusel stydět tady James Bond za ten tvůj zásah teďka. Ještě dobrý skutek jsme udělali, že?